Přišli jsme k nám do pokoje a je to tady hezký, je to tady takový nějaký členitý. Jo, to je roztomilý. A takovýhle hezonkej pokoj máme. Co je tady? Oh, jo, yeah, Luci, koukni na tu koupelnu. Takhle za žlutýma dveřma, to je hrozně krásný. Ahoj všichni, my vás vítáme u nového videa a právě se nacházíme v Antwerpách, kam se jdeme podívat na novou kolekci CAčka. Budou představovat kolekci na podzim a zimu, že jo? A docela to takhle vypadá i venku. Moc nám nevyšlo počasí, prší a je docela zima, ale to nás nezastaví, protože za 10 minut máme sraz s ostatníma novinářema a s Verčou z CAčka dole a jdeme se podívat do města. A najíst se. A najíst se, máme hlad. Už jsme si sedli na jídlo a máme fish and chips. Holky mají tady na pultu na sandwich a ty máš taky fish and chips, viď? Taky. Tak dobrou chuť. Dobrou chuť. A nechceš tohle tady? Dobrou chuť. Byli jsme teďka na prohlídce v MoMu muzeu, což je muzeum mody tady v Antwerpách. Je tady výstava Margiela The Hermes Years a bylo to strašně zajímavý, ale bohužel se nedalo vevnitř točit ani fotit, takže nemám to zachycený. Ale můžete se sem přijít podívat, až tady budete. Stojí to za to. Luci, jak se ti zatím líbí Antwerpy? Krásný to tady je. Něco mezi Londýnem a Amsterdamem. Fakt hezký, každá ulička je úplně kouzelná. To by nebyla návštěva Belgie, kdyby jsme si nedali vafličku. Takže už jsme se zastavili na 3, který si sdílíme mezi nás 5. Vafle byly úplně výtečný, bylo takový křupavý, ale měkouký těsto. A teďka už běžíme na hotel, aby jsme se stihli připravit na večerní akci a vyrážíme tak za půl hodiny nebo za 40 minut na představení nový kolekce. Těšíme se, protože CAčko to vždycky má úplně skvěle vymyšlený a hlavně v každém tom městě, po každý je to jinde, už jste určitě viděli vlogy třeba minule z Amsterdamu, nebo to už bylo předminule. Minule byl Madrid, předminule byl Amsterdam a vždycky najdou to nejkrásnější a nejvíc originální místo ve městě, to skoro vypadá, takže jsme fakt zvědaví. Dostali sluchátka a teďka budeme chodit od stanoviště ke stanovišti a dozvídat se informace o jednotlivých kolekcích. Máme k dispozici takovýhle vysačky a můžeme vybrat, na co to dáme. A třeba ovlivníme to, jestli se to dostane do obchodu a teoreticky k nám do obchodu. Takže jdeme je rozvěsit. Worldwide population will reach 9 billion by 2030. The demand and the pressure on natural resources will be like never, never before. And I hate to admit it, but us in the fashion industry are a big part of this problem.
Therefore, it is our responsibility to move away from the make and use. This little t-shirt, to me, is an immense thing. It's 20 years of work with thousands of people, all having the same dream. And its modesty sort of betrays the dimension of the hope that's implicit here. This is the first object of clothing that has been assessed down to the last molecule. 100% of the molecules here have been assessed for ecological and human health against 24 critical scientific criteria. This is the healthiest shirt in the world. Dobré ráno, nás teďka čeká druhý den v Antwerpách, včerejší akce byla skvělá a oblečení se nám fakt líbilo, máme tam už několik svých oblíbených kousků a myslím si, že jsme vám to ukazovali i ve videu, takže to rozhodně poznáte. Lucka mává a těší se na snídani, protože jo, má hlad. Já teda trošičku taky. A hlavně hrozně máme rádi snídaně v hotelích. Tak jedem! No něco tady nějak nejde. Zavazuj. Tak co si dáváš, Neky? Dávám si jogurt. A tady to mají takhle už předpřipravený, takže si to nebudu dávat sem, ale dám si to na ruto. Kde to? Jo, tady to mají předpřipravený. A co to je dalšího? Losos, šunky, sýry a máslíčko. Jsme po snídani, máme zabaleno a vyrážíme zase do města, tak se těšíme, že dneska si projdeme všechny tak nějak tady památky v centru. Máme na to celý den, protože letíme až v 9 večer, takže vyrážíme. Zastavili jsme se na kafíčko na doporučení některých z vás. Tady do Maurice Coffee and Knits. Knits asi protože tady prodávají i svetříky. Pán má pořádný stativ teda. Ale nevím, co bude fotit. Tady z druhé strany zrovna nic moc není teda. Procházíme se teďka po přístavu podél řeky, který jméno si nemůžu zapamatovat. Nějaká šelba? Šelba? Já myslím, že šelda. Šelda. Jsme na střeše muzea a je tady takovýhle panoramatický výhled úplně kolem dokola. Tak muzeum bylo skvělý, určitě doporučujeme navštívit a teďka jdeme najít nějakou restauraci na oběd. Dneska jsme zvolili italskou kuchyni, máme pizzu. A lasagne. Tak dobrou chuť. Tak myslím, že úplně zaslouženě se tomu říká nejhezčí nádraží na světě, protože je fakt krásný. Tak my už sedíme v letadle, měli jsme teda opožděný let a asi už 40 minut, ale za chvilku už snad poletíme a doufáme, že budeme brzo v Praze, aby jsme mohli
odjet rovnou do Brna a zvládli to v nějakým normálním čase, aby jsme se i vyspali, protože zítra nás čeká brněnský youtubering, na který se těšíme. Ale chtěli bychom se na něj vyspat, takže snad to vyjde. Tak nám přejte šťastnou cestu. Dobré ráno z Brna, my jsme včera dojeli asi ve 2 ráno, takže jsme se úplně dobře nevyspali, nebo vyspali jsme se dobře, ale málo. Ale dneska nás už čeká youtubering, takže pokud vás to zajímá, tak se mrkněte i na vlog, který bude následovat po tomhle. A jinak děkujeme za zhlédnutí, doufáme, že jste si s náma užili náš výlet do Antwerp, protože nám se tam líbilo fakt moc. A uvidíme se u dalšího videa. Ahoj. Čau.